Dostala jsem se k tomu, že jsem byla na dovolené teda v USA se svým známým a s manželkou jako. A on nás prováděl po antikách a po různých takových sběratelských místnostech nebo obchodech. No a říká solničky. A já jsem říkala, prosím tě, solnička je solnička. On říká, no to není. No a tak jsem koupila asi 24 solničky v Americe. No a přivezla jsem si je domů, dala jsem si je do poličky, no a potom jsem začala chodit po různých burzách, vetešnictvích, obchodech. No a najednou prostě jsem je viděla všude.